Tak čau lidi, já vítám u dalšího videa. Na tom videu ukážem vám jako takovou jdeme hrát Roblox. No a tak po videu bych vám ukázal. No, já tady mám kamaráda, který se jmenuje Honza. Tady je asi taky můj kámoš. Tady je ten kotvilec je Honza Kejsa. Jdeme mu napsat. Mu napsal. Tak, tady máme Honzu. Já jsem mu napsal. A on mu mi napsal taky, tak jsem mu napsal jo. A napsal jsem mu tak. No. Tady mám skupinu takovou. A Miro synu, ty si mi přidej na Robloxu. Musíš si tam napsat znovu moje jméno a pak si mi musíš tak přidat. No a my si to ukáže tady. Tady na tom slanečku. No a vidíš takhle a pak jenom kliknu tak a přidám si ho tak. No není to tak těžký. Hrám si kamarády. Ale tak můžete si tam napsat Patrik Levit 99. No a já to nebudu probírat a prostě jdeme hrát tohle. Hrát. Dlouho jsem tady to už takovou dobu. Tady to asi nehrál. Včera jsem to hrál, ale ne tak moc. No, máme tohle. Tak, tady toho najdete popisku videjka. Můžete mi napsat do komentářů, kdo to hrál, tak může to napsat. Protože já to hrál asi po několika a docela mi to dá. Skočíme. Sakra. Tak to nejde. A skok. Tak. Nelaj. Už na čtvrtý pokus jsme mohli dát už. Ani na čtvrtý, tak to zkusíme na nějaký. Dáte pošpak do pokoje, to tam mi píše, co mi napsala. Nevím, jdi tam. Táto! No, teďka mi večer rušila. No. No a nechci, aby mě to rušilo, tak jdeme hrát. Sakra, ten borec mi tam furt čekáš. Tam mě... No, počkej, to si já jsem, on je už nahoře a já tady furt dole. Tak, už asi na 6. pokus jsem to dal. No, teď to bude čekat. Tohle mi dělá problém. Oni jsou tam. Já jsem myslel, že tam jsou. Ale borci jsou tady. Borec je tady. Ale nehraje to. Tak hraju já. Ne, sakra. Jen ještě 2 skoky a mohli bychom to mít. Myslím se kámo, bro. Děle. Dáme to? Tak tohle jsme fakt nedali. Víte, ne tu nahry. No. Této hru budete mi napsanou popisku videjka. Máte ji na Robloxu, to má Roblox. Tak jak ji hraje, protože můžete se mnou sejít.
takhle. Na té farmě mám nervy. Tak. Jdeme hrát tohletu. Je to už pomalu tak rok tady tu hru. No. Rok a něco. A Fessy, udělej tady to taky na Fessy Play. To. Asi dneska budeme hrát Sabata, protože Sabat je taková dobrá postavička. Koho? Dona. To nám chybí. Úplně ben. Ten autobusa, bat, světlák. Máš, Lisa. Bat, sladý horor. Krásný hráčka. Horor, nemáš místa. Horor, kosmonaut. Pan z opice mlata. Doktor. Tak tady jsme skončili, tady ten Edman. Jaký ten? Počkej. Ve škole. Ve škole. Co tady? Jsme tady to. Tohle není. Co? Táta. To máme. Ale on tady má být. Počkej. Asi máme najít ten klíč. Fialový klíč. A tam možná, že bude. Tam ten. Jo, tady jsme dost u školčíka. Ale zase nebyl. To je tady možná tomu důchodu. Tady máme to. Tady vím, to je. Tady je levá moc. Počkej, jdeme domů. Si myslím. Dobře, počkejte. Byl dole. Máme Homa. Tak, jsme tady. Na konci máš siláčka. Tak, to není dobrý. Čau lidi. Já se musím rozloučit, tak doufám, že vám se teď líbí video. Pokud dávajte lajky a možná si tady musíme dát 10 000 lajků pro další část ty Simpsonovi. A dejte odběr a vedle na tlačítka zvonečku. No, to bude fakt dobrý.